Společnost Čech Asin je ryze česká stavební společnost, která působí na českém trhu jako generální dodavatel staveb. Zabýváme se výstavbou bytových domů, rodinných domů, průmyslových hal a také retailových parků. S ohledem na naše zkušenosti a objem stavebních zakázek jsme hledali nástroj, který by nám pomohl vše řídit efektivněji, jak v obchodní části, tak ve stavební přípravě. Dále jsme potřebovali zpřehlednit a zefektivnit výstupy naší fakturace pro naše investory, včetně přístupu do ceníku URS. Přesně to nám umí nabídnout společnost Kalida a její systém Eurocalc, který poskytuje komplexní řešení pro přípravu, realizaci a monitoring stavebních zakázek. Na Eurocalcu oceňuji zejména přehlednost a rychlost, a to jak v obchodní fázi, tak i ve stavební přípravě. Mně osobně poskytuje Eurocalc jistotu, že jsou věci správně a na jednom místě. Můžu snadno sledovat veškeré změny jak nákladů, tak výnosů. Dříve jsem takovou možnost neměl. Navíc si cením i samotnou spolupráci s firmou Kalida a jejího vstřícného a individuálního přístupu. Je vždy ochotna a schopna veškeré naše know-how přenést a zapracovat do praxe. Prostě díky Kalidě jsme napřed.